Zdravím lidi, vítám vás u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget, konkrétně u třetího dílu z naší minisérie Stinní bosové. No a dneska se podíváme na nejnudnějšího bose všech dob, všech podzemí, který kdy v Shakes and Fidget byli. A dobře víte, o komu mluvím, jeho jméno se nesmí vyslovovat. Každopádně trošku problém je, že my se k němu nejdřív musíme dostat, protože aktuálně v dlouhé řadě idolů, což je samozřejmě podzemí, ve které se nachází náš nejnudnější boss všech dob, jsem u 12. z 21, u tady tohohle toho jehož jméno taky neumím vyslovit, takže ho ani zmiňovat nebudeme. No a máme tady samozřejmě na dlouhou řadu idolů, pokud jste mák a možná i pokud nejste mák, tak je potřeba jako trošku, pokud to chcete dát co nejdřív, tak je potřeba trošku overthinkovat tu hru. Takže tu máme nachystanou zbraň na inteligenci s maximálním rozptylem, protože jak víte, tak protivníci v dlouhé řadě idolů mají relativně málo HPček, ale hlavně mají damage, že minimálně mě jakožto mága vypnou prostě na jednu ráno, je úplně jedno, jaká je to klasa. Takže máme zbraň na inteligenci, protože potřebujeme co největší damage a zároveň hápka nás vůbec nezajímají. Do ní dáme samozřejmě drahokam na inteligenci, bude potřeba změnit runu, protože 30% runa by nám asi úplně nepomohla. No a co mě bude a hlavně asi i vás bude na tomto videu bolet nejvíc, je vykliknutí tady těch 150 dnů okřídleného elixíru, abych mohl nasadit prostě tady ten elik na obratnost a zvýšil tak damage i kunigundě. Doufám, že mi za to neukřižujete, ale věřím, že jako kompenzací za toto jako sledování tohoto naprosto jako žalostného momentu vykliknutí elixíru okřídleňáku bude docela dobrá zábava po zbytek videa. Takže já si myslím, že se na to do toho můžeme pustit. Doufám upřímně, že teďka, když změním runu, tak se automaticky nesvične na 30%, to mě docela zabilo, ale ne, dobrý, je to v pořádku. Takže nasadíme do této zbraně drahokam na inteligenci, no a zároveň ji 10x vylepším, což si myslím, že tak jako ideální, abych zároveň nestratil nějak moc krystalu. V tomto případě nejsem limitován krystalem, ale železem, abych vylepšil ještě jako po 11, ale to si myslím, že už úplně nedává smysl. Samozřejmě ji musíme očarovat a samozřejmě na to nemáme goldy. To jsem úplně nedomyslel, co? Kolik máme goldů tady našetřeno? Prosím, že to stačí. Uf. OK. Tak to bylo docela calculated, řekl bych. Takže máme očarováno, no a vlastně poslední věc, kterou potřebuju pořešit, je... Já se hrozně omlouvám, vím, že vás to asi bude trápit, ale... Není k zbytí, elík do konce března, není potřeba. Tak, teďka jsme úplně ideálně vybaveni na dlouhou řadu idolů. Myslím si, že nic víc dalšího jsem tady changeovat, měnit nechtěl. No a plán vypadá tak, že by nás to mělo stát něco kolem 1300 hub, což není rozhodně úplně málo. Na druhou stranu... Pokud se opravdu to povede a zdoláme všech 10 protivníků, včetně nejnudnějšího bose na světě, tak si myslím, že to bude docela přijatelná cena. Každopádně, jak to vypadá s pozemkama? Jsou tady lučišníci, nebo nevím, možná asasín, je to je úplně jedno, jestli lučišník nebo asasín, že mě stejně vypne na jednu ránu. Tady ten Pierre Brosnan, Vadové a Battlemagové, na který mám prostě průměrně šanci třeba tak jako... 1 ku 200, 1 ku 300, ale jsou tam pak i berkové, na který mám šanci v podstatě třeba jako 10% a mágové, na který tu šanci mám na prvního mága, který tady bude, mám asi 7% a na našeho nejnudnějšího bose všech dob mám 3%. Takže vlastně protivníci, kteří jako mají relativně hodně HPček, tak nás budou stát pár houbiček, na druhou stranu ti, kteří HPčka nemají, tak by se měli dát úplně bez problému. Takže já tady tyhle ty protivníky budu asi entrovat, ty, který nedáme prostě na pár houbiček, protože, jak říkám, 1300 až 1500 hub dneska, to bychom tady byli asi dlouho, ale jak vidíte, tak rozhodně, mimochodem, kolik mám inteligence teďka, 107 000, to znamená asi o 1000 víc, než z kolika jsem počítal, když jsem se to házel do Sofitools. Takže naše šance by možná mohly být ještě o kapánek větší, uvidíme. Každopádně už jsme tady Pierrovi Brosnanovi nechali nějakých 20 mega a na tohleto týpka jsem vážení a milý měl šanci právě 1 ku 200, možná ještě menší, a dali jsme ho za relativně málo houbiček, takže parádička, ale byl 485. Tím pádem první protivník zdolanej, další je bojový mák, což je taky jeden z těch obtížnějších, ale rozhodně by neměl být problém ho dát. Samozřejmě všechny epiky můžu rozebírat, protože dneska já to točím v pondělí na Halloween 31. a samozřejmě je ještě, protože přidávali nový pozemko, tak celý víkend i dneska v pondělí je event na rozebírání prostě 15x u kováře, takže všechny
epiky, které dneska dostaneme propláchnuté, budeme moc rovnou rozebrat, což je paráda a já mám nemůžu ani mluvit z toho. Normálně jsem za pár houbiček dal dalšího bose, Boručáka a... OK, to nebyl Boručák, to byl tady ten Boručák je myslím náš final boss. Tady Manzio, nevím vůbec, jestli to kámo Francouz, Ital, Vocas, každopádně 434 milionů kryt, kámo, tak tady ta zbraň mě začíná hodně bavit a jsem velmi zvědavý, jaký kryty budem dávat Berserkrům, protože to bude fakt super. A máme ho tady, tadle je Boručák, evidentně polský chalan, což je var. Problém vara je, že myslím má na rozdíl od Batmáka 50% brnění. Na druhou stranu nejsem si jistý, jestli se brnění vůči mágům počítá. Nemá o tolik víc HPček, než ten battlemák před ním, takže by to mělo být relativně v pohodě, ale jak říkám, to jsou prostě protivníci, na který teoreticky podle Sofitul se šance jedna ku dvou stům. Jaká ta šance je reálná, tak to vám bohužel říct nedokážu. Samozřejmě jsem si opět nezaklikl políčko nejlepší hráč mágů na světě, aby tam bylo trošku nějaký jako prvek překvapení. Takže ty dva protivníky jsme zatím dali docela v pohodě, ty dva první, a uvidíme, jak tady myslím, že Boručák je jeden var a pak je tam ještě druhý var. Uvidíme, jak to půjde s něma. Ale jak jste viděli, tak já prostě jsem schopnej dávat kritiky třeba za těch 400 mega. Myslím si, že to nebyl prostě nějaký úlet na toho battle mága, ale že to je úplně v pohodě možný dávat i všem ostatním protivníkům. Takže momentík, já bych to rád viděl. Samozřejmě kromě mágů a druidů a takovýhle klas, protože ty samozřejmě mi damage redukujou, ale myslím si, že ani druid Bart rozhodně ne, a ani druid tady v tom podzemku nefiguruje jako protivník, takže z tohoto úhlu pohledu naprosto v pořádku. Já bych rád viděl nějaký hezký kritiček. Zatím mu dávám jenom za 300 mega, začínám se trošku bát, že... Dobrý. Myslím si, že brnění proti mágům nefunguje, pokud se nepletu. Takže bychom na něj měli mít teoreticky úplně stejnou šanci jako na toho předním. Každopádně toho předchozího jsme fakt dali jako během nanosekundy doslova. Takže to jsem se ani nestihl jako rozkecat a byl dole. Takže zkusíme na Boručáka pořádný enter. Myslím, že z tohoto videa bude mít velkou radost donátor, protože ten si na entru zakládá a tady to video bude jeden velký enter. Každopádně myslím, a pak už tam na nás čeká, vidíte, jak tady na nás číhá fivko, a to je samozřejmě Berserk, takže toho si vychutnáme ve velkým stylu s naší zbraní inteligenční. Mimochodem ta zbraň má rozptyl 2,988 něco, jakoby poměr nejvyššího možného rozptylu. Mák má trojnásobný rozptyl přesně, takže já myslím, že opravdu na toto video jsem nemohl být vybaven líp, než aktuálně jsem. No, každopádně, jak vidíme, tak tady ti varové jsou opravdu jako docela final bossové. Naštěstí jsou jenom dva. Je tam pak ještě jeden Demon Hunter, ale ten se mě jako healnout nemůže, protože jako končím souboj a jsem mák, takže to by mělo být taky relativně v pohodě. Má samozřejmě víc HPček než jako jiný klásy, ale mělo by to být relativně rozumný. Tady na Boručáka nám zatím enter úplně nefunguje. Bohužel, doufám, že se tady nezačne kompenzovat to štěstí, který jsem měl doteďka. Zrovna když jsem to říkal, tak mu kámoš bylo 36 mega, to mě neudělalo úplně radost. Každopádně pokračujeme dál, nedá se svítit, tady přes tohleto vada musíme projít a myslím si, že pak je tam série minimálně fivko a ten po něm, ten Braila, který už tam na nás taky kouká, tak to by měl být mák, takže ty by se měli dát úplně bez problému. Tak, Boručáku. Hej, what happened? Rozbil se mi enter. No, děkuji. By bylo úplně vtipný, kdybych ho najednou prostě dal a zase se mi úplně neuložil ten souboj, víš co? Taková jaká klasika, co se úplně stává, když to přeženeš trošku s entrem. No. Poláci trošku nafídili, nasatovali, protože tohleto zatím úplně nefunguje. Každopádně, jak říkám, prostě šance třeba jedna ku třem stům, takže... Když to bude stát ten jeden protivník třeba 300-400 houbiček, je to bohužel statistika, nemůže být u každého protivníka úplně posvícení, každopádně už bych se rád posunul k nějakému, který bude i jako zábavný na zdolávání, třeba fipko, tohle to je prostě jenom introvačka, čekání na to, až já s mágem si jako oba dva hezky rolnem, hezký kritiček, a Kunigunda to samozřejmě nesmí úplně zvrtat, takže... A prostě taková ta vysokolevelová klasika, s tím se prostě nedá nic dělat, musíte prostě jenom počkat, až vám to padne. Takže uvidíme, jak dlouho budeme čekat. Myslím si, kámo, že už jsem na tebe tak těch 300 houbiček dal, myslím si, že už bys jako pomaličku mohl se poroučit do věčných lovišť, no.
Hlavně jak mu tam zbylo těch 30 mega, tak to mě fakt jako úplně nepotěšilo. Tam fakt stačil jeden větší, no kámo, ale tak jako občas ty souboje jsou jako těsná bída, když my si s Markem, to je jako nevýhoda velkého rozstylu, no, že prostě si se může stát, že vydáte kritik za 150 mega, což tady Bručákovi tak maximálně skřiví chlup na vlnu, spíš vlas na hlavě, ale jakože by mu to nějak reálně ublížilo, to se úplně asi nestane. Dobrý, no, tak pokračujeme vendrování. Já věřím si Fetools, že mi nekecali, jo, a že to nebude ultimátní průser, když zvolám dvě podzemka. Kámo, 114 mega, vážně, tak mi nikdo nemohla se ještě jednou vyhnout a dát mu ještě jeden kritiček. Jaj bože můj. Tak uvidíme, jak to, uvidíme, jak dlouho budeme ještě čekat. Come on, bro. Tímhle tím stylem mi za chvíli odejde enter na klávesnici, ty vole. Začínáme být lehce. Kam o ním zvedli levely? Nebýval to level třeba jako 500. 500 něco? Jak to, že to level 563 teďka? To byly bývalé levely třeba 400, ne? Tak teď nevím, jestli na mě neudělala playa blamáž s nějakým posledním updatem, že by stížila ty idoly. Protože to by byl jako ultimátní fail. co se může stát, no, prostě pokračujeme, ale doufám, že tohle v Sefetulus už je započítaný, protože já si pamatuju, že Dorzer byl, myslím, ježiš, já jsem vyslovil jeho jméno, tak tím pádem tohleto video už nikdy nebude jako dřív. Dorzer byl level 444 a já doufám, že na Sefetulus se počítá tady s těma levelama protivníků, protože jestli ne, tak jsme jako docela na hraní, protože to jako týpek může mít klidně jako o 50% víc HPček, než co uvádí Sefetools, což si myslím, že by neměl. Já když tak to jako video pauznu a podívám se na... Konec spekulací, kámo, úplně ve mně byla malá dušička, že se něco posere a tohleto video bude strašný trapas. Já bych ho samozřejmě jako vydal, abyste viděli, jak jsem se strapnil. Každopádně Bručáka jsme dali jak svině. Bird dokonce, kámo, dva ultimátní kritiky dohromady za 40 mega. Mára dal jenom 300, což je docela zajímavý. A má takový Nigunda, když je bůsla líkem na obratnost, tak taky může vzít docela bombu, raketu, bramboru, ty vole. Aha, ona ho dorazila Nigunda. Tak málo stačilo, ty kráso. Tak málo stačilo. No dobrá. Tohle to můžu rozebrat. Ty vole, dopadají mi docela dobrý jako itemy na rozebrání, jako za hodně krystalů. To mám velkou radost. Dobré, krizový moment přežit. Ještě bude jeden var, ale ten snad padne rychleji. A my jdeme na Fifka level 565, který je samozřejmě berserker a má prostě 835 mega HPček, takže já si myslím, že mu můžu dát kritik klidně jako za 600 mega, pokud si hezky rolnu, uvidíme. Samozřejmě on mě může dát úplně stejný kritiček, s kým se musí počítat. Jo. Jako je to sranda v aréně, ale když potom vypnete pozemku v podstatě na ránu. What? Prosím? Co ta kuň... Kámo, tak ta se musela povyhýbat jak svině. Co ta kuňgunda sakra udělala? Ok, tak měla akorát štěstí na kritiky, ale to jsem... A hlavně štěstí na to, že Fifko neberserkroval. Ale to bylo teda velmi rychlý, čekal jsem, že já tam natáhnu ještě nějaký pořádný kritik, ale viděli jsme, hele, 650 megabový kritik, si myslím, že je velmi dobrý highlight tohoto videa. Dobrá, tady. Pokračujeme dál na tady toho s obrovskýma očima a evidentně malejma brailema. No, když naše braile jsou si ekvivalentní, možná, počkáme, až Kunigunda tady skončí, kam on má větší braile, jak já. Jak je to možné? Hej, já bych potřeboval tak jako půlku jeho očí, protože moje oči zase skoro nejsou vidět. Nepodílujem, kámo, nepodílujem. No každopádně tady na Freira bychom měli mít zase nějakou jako relativně rozumnou šanci v řádu několika jednotek procent, takže čekáme jenom na pořádný roli a hlavně, až oba dva s Markem krytneme. Tak 73 mega to nebyl úplně ten správný rohlík, Ber vzal hodně, ale já jsem se v komentáři unáhlil, už jsem myslel, že to bude hezký souboj a on jako nebyl. No. Samozřejmě i na mága nám pořád pomáhá ten velký rozstyl, protože prostě tady prostě potřebuješ rozstyl. Ty vole. Ani Mára dá normální ránu, kámo, za 50 mega a to by byl jako velký kritik, kdyby padl, ale bohužel nepadl. No, jako na to, že to je mák, čekal jsem, že to bude docela větší pohodička. 197 mega. Jak jsem dostal, kámo, za 1,5 miliardy? Aha, come on. Ale tak jako, zase nemusíme na ty kritiky čekat prostě 10 000 soubojů, že... Jasně, brácho, jasně, v pořádku, naprosto v pořádku, pojď!
Předtím jsem dal za 197 mega, kámo, když... tak to mě dobře školí, jakože dobrý školník, hej, bro, rozbila se mi tentokrát myš, děkuji. Prej hra není zabugovaná, říkali včera na streamu, vůbec není zalagovaná, jasně. Hej, ale tak už, to mi děláš už na schvál, no vidíš, že to jde, krásný. 1000 goldů, na tomhle levelu velmi potěší. A máme tady Zeba, ty vole, Zebo je další bar, ty vole. Oh, tak dobrý, tak já žavím enter. Má asi jenom o 30 mega víc HPček než ten Boručiak, nebo jak se to vyslovuje, kámo, jestli to celou vyslovuju blbě. A někdo z vás je ze Slezska. Kompenzace, děkuji. Kompenzace za tu bídu, let's fucking go. Easy business. Pojďme se podívat, kdo byl MVP tohoto souboje, protože tohle to teda opět skončilo rychleji, než to začalo. Bert rozhodně nebyl MVP tohoto souboje a my samozřejmě jako tušíme, kdo se zasloužil většinovým podílem o naši výhru. Byla to samozřejmě Kunigunda, ale jako nebýt toho mýho kritiku, který teda byl slabý na konci, ale aspoň, že nějaký padl, tak bych měl docela problém. Každopádně tohle bylo hezký, já tady asi rovnou změním vzhled, protože tohle to můžu rozebrat jak pán opět. Nazbíráme zase nějaké krystale a pokračujeme v krasojízdě. Dlouhá řada i dolů, logicky, mám tady dalšího mága, takže já zase budu takhle pomaličku jakoby přeskakovat ty jednotlivý fáze soubojů. Samozřejmě nejvíc nás zajímají naše kryty, teď tam myslím zalít to skoro za 200 mega. Tenhle by byl taky velice příjemný, kdyby padl, ale bohužel se nestalo a já úplně nabím, kámo, ta Kunigunda mi to úplně připravuje, co se to děje. Kámo, ona na tom elíku na obratnosti je úplně jak, kámo, vyměněná, ona normálně funguje, neskutečný. Bohužel jako když mi Kunigunda s Markem nabijou hezký pokus, tak já to úplně zazdím, zatím teda. Takže to není úplně příjemný. Jsem si skoro jistý, že zvyšovali minimálně levely tady těch protivníků. Nevím, saty určitě ne. Nevím, jestli zvyšovali jejich HP. Ne, HPčka taky ne. Takže prostě jenom zvýšili level. Což znamená, že ti protivníci budou mít pravděpodobně větší damage, což vás ale tady to pozemku vůbec nezajímá. Teda, ne, pokud jste mák, pokud jste var, tak vás to zajímá hodně. Nebo prostě nějaká klasa, která má jako HPčka na to přežít aspoň jednu ránu od těch protivníků. Ale mě jako mága to vůbec nezajímá, jestli mají větší damage kvůli levelu, protože mě stejně jako vypínají. Mě by vyplý, kámo, 10x na jejich jednu normální ránu, takže já jsem úplně v pohodě. Tak. Jak to vidíte, pane? Toto je, myslím, předposlední mák. Posledním mágem v tomto podzemku je samozřejmě až náš nejnudnější boss všech dob. Takže k tomu se musíme dopracovat. A... OK, tady máme... Zase jsme nafasovali... Pojď mi, prosím, ty... Kámo, tak to byl úplně ten nejmenší rol, jaký jsem mohl dát, vole. Co? Kámo, to mě úplně vykradlo čísla, vole. Normálně, kámo, to je jak kdybych nasazenou zbraň. Z levelu třeba jako 300, to bylo hrozný. OK, nakonec jsme to dali, samozřejmě, byl to mák. A krásný opasek za spoustu krystalů se dá rozebrat, výborně. No a tady, toto je asi náš poslední, jako opravdu těžký protivník, na kterýho vysázíme hodně houbiček, protože to je Demon Hunter, Early Boy, a samozřejmě jeho problém je to, že i tak má hodně HPček, nebo relativně hodně HPček, ale hlavně má hlavní stat obratnost, co znamená, že Kunigundě redukuje její damage. Takže Kunigunda jako možná vezme, když se jako něco vezme, když se párkrát vyhne, ale obávám se, že v tomto případě je to na nás. Bert ani nepřežije ránu bez toho okřídleňáku, takže Bert je taky docela jako na jeden kritiček. Každopádně my s Márou můžeme každý dát cca těch 350-400 milionů kryt úplně v pohodě. Bohužel teda potřebujeme, aby ta Kunigunda aspoň ho jako párkrát trefila, takže ano, samozřejmě můžeme to nechat na Kunigundě a my se budeme prostě klouzat a počkáme, až ta Kunigunda odtahá za nás. Ale jak říkám, tady proti borcovi, který prostě redukuje veškerý damage, ta Kunigunda musí se mnohem víc povyhýbat a dát mnohem víc ran, aby jako vůbec něco udělala. Takže uvidíme, no. Uvidíme, jak dlouho to bude trvat. Chtěl jsem říct, že pořád by na něj měla být menší šance, teda větší šance, omlouvám se, než na ty dva vary, a to se v skutku potvrdilo. Takže Early Boye jsme dali úplně krásně, mák 263 mega kritik, to bylo docela příjemný. Uvidíme, kolik vzala Kunigunda, kolik jsem vzal já. Ty vole, Kunigunda zase MVP tohoto souboje, hodně MVP. Kámo, ty kryty vychází úplně jakože tak občas, zatím jako fakt dobrý, kromě toho jednoho souboje na Boručiaka, který mu zbylo 30 mega, pak jsem na něm nechal dalších 300 hub, tak zatím to vychází dobře. No, máme tady původního bose tohoto
pozemka, ještě nedávno tohle byl boss pozemka, když jsem zdolával dlouhou řadu idolů na S15, tak to byl boss tohoto pozemka, Skate 702, o kterém vůbec nikdo jako neví, kdo to je, ale je to Berserk, takže to je velmi, velmi, velmi výživnej boss. Máme nedostupný server, opět, spojení obnoveno a my se teda jdeme podívat na Skate 702 level 505. Jakože dobrý boss, no. 750 milionový kritik. Tak to ti úplně drbe. Šibe na hlavu normálně. Mára nedal kritik, takže tam bohužel žádný... A ty vole, ta jeho rana, kdyby byla kritická, tak to by byla taky docela banger. Ty vole. Tak to je hrozný z ostuzení. Tohle si normálně uložím jakožto bose, protože tam toho dalšího pseudobose rozhodně uloženýho mít nechci. No a hoši. Teďka, když se tam podíváme, tak musíme, kámo, normálně ti říkám, otevřu to podzemko a začínám introvat, protože, kámo, nechci se na to vůbec koukat. Uvidím jednou záznam souboje a to mi stačí, takže otevírám podzemko a, dobré, můžu introvat, takže, kámo, jdeme se toho rychle zbavit, protože tohleto podzemka chci mít tak jako nanosekundu maximálně. Ne, já se na něj nechci koukat, prosím. Padni co nejdřív, ty vole, vím, že seš mák, vím, že seš slabý, ty vole, tak no, let's fucking go. Nice. 13 až 15 hub jsem říkal, že? No tak 700, no. Easy business. Easy business. Hoši, dávám tomu jeden pohled na to, jak jsme zdolali tohoto bose v úvozovkách a víckrát už se k tomu nebudeme vracet. A je vidět, že všichni pomocníci odvedli svůj díl práce a já jsem to opět přesně mířeným kritikem dorazil ještě o 21 milionů skoro víc, takže paráda, bohužel mi teda nenaskočil achievement, což čemuž počet, tam vlastně není achievement, že? Tam je achievement za 10 idolů, ale ne za všechny idoly. Smolíček pakolíček, tak ani achievement nebude. Každopádně, zdolali jsme třetího stinného bose, samozřejmě chápu, že teďka po reworku nebo po předělání grafiky těch podzemí jsou jakoby těch skinných bosů je víc, ale prostě moji skinní bosové jsou pořád jako severská božstva, samozřejmě Hora Olymp a tady tyhle ty a hospodatelní dvojníků, ale ty dlouho ještě nedáme ani na S15, ale hlavně Hemoridor, severská božstva a to třetí je starodávná škola magie, takže ty nás ještě čekají, na to samozřejmě bude muset ještě udělat hodně velký progres. Já teďka hlavně musím změnit tu runu zpátky, protože tahle zbraň posloužila opravdu velice dobře, ale víc už ji potřebovat nebudu. Takže runu máme zpátky, tím pádem tohle je v pohodě. Já si myslím, že můžu rozebrat tady ty epiky a zbraň pravděpodobně normálně můžu prodat, že jo, protože všechny krystaly dostanu zpátky, doufám teda. 350, no jakože nevím, kolik jsem to dal krystalů, ale myslím, že nějaký 99% bych jich měl dostat zpátky, nebo 98%, i kdyby, tak je to úplně v pohodě. Takže děkuji zbraničku, posloužila více než dobře. Elík samozřejmě můžu vykliknout, nasadíme zpátky křídla. No a tím pádem toto video je ukončeno, nebo herní část tohoto videa je ukončena. Já vám moc děkuji za sledování tohoto videa. No a ještě k dalším dílům tady série Stínní bosové. Samozřejmě, jak jsem říkal, teďka než se dostaneme zase k nějakému skinnému bossovi, pravděpodobně první z nich bude tady shooter, který ho ještě ani nevidíme, protože musím zvolat Lokiho a hlavně tady toho hada z Midgardu, který je úplně mega OP, tak každopádně myslím si, že první bude ten Surtr v severských božstev a k Voldemortovi a Mrtvamackovi se dopracujeme podle mě až jako za velmi, velmi, ne za velmi dlouhou dobu, ale bude to ještě pár měsíců trvat. Já tady dále pokračuju ve vylepšování pouze inteligence. To vypadá, že jsem dostal teda achievement. Akorát to na mě nevybavlo. Zajímavý. Idolové, nevidím nic. Nevím. Who cares? To je jedno. Jo, to jsem dostal asi za to pozemko, za ten Doom Hruzy, který jsem včera udělal na streamu. Takže tak. No a ještě jsem, myslím, chtěl dodat, jo. Tady tohleto pozemko jsme vlastně dali o 5 levelů dřív, jak na S15. Tam jsem to dával, myslím, na levelu 491, samozřejmě Skate 702. Takže je vidět, že ta postava dělá progres, že tam prostě ten správce arény a další vylepšení prostě pomáhají v tom, aby se pozemka dávaly na nižším levelu. Každopádně to tímto videem končí, protože jak víte, tak v následujících týdnech Pleja přidá další 4 pozemka, který minimálně ve světlém světě pravděpodobně celý dá, nebo minimálně 3 z nich.
a to mi prostě dá nějaký přebytečný XP, který jsem na S15 se dřív neměl a tím pádem si myslím, že možná toho Surtra stihnem dát do levelu 500, ale rozhodně nestihnem dát do levelu 500 Mrtva Macka a Voldemorta tak, jak na S15. Myslím, že by to šlo, kdyby ty pozemka nepřidali. Bylo by to velmi těsný, ale myslím si, že by to šlo. Každopádně teďka s těma novýma pozemkama už to prostě nepůjde, protože dostanu třeba 7, 8, i s tím dobem hrůzy třeba dohromady 12, 13 levelů, samozřejmě bady už skinej svět, k, jakoby, no, k levelu, který bych jako normálně neměl a mohl bych během té doby normálně vylepšovat staty, ale no, tady to prostě udělá tak velký rozdíl, že pokud dám Mrtvomacka a Voldemorta do levelu 515, tak si myslím, že budu hodně rád, dost možná ho dám třeba až na levelu 520, tady ty dva protivníky. Takže tak, každopádně se budu snažit, abych toho Surtra, pokud se mi povede dostat přes toho hada Midgardu, potom tady v severských božstvech, tak toho Surtra bych rád dal do levelu 500, ale ono je dost možný, že ty jako další podzemka, který vyjdou v následujícím měsíci, mi už samotný dají level 500 a aktuálně fakt jako nemám staty ani na Lokiho, natož na hada z Midgardu, takže je dost možný, že už všechny podzemka další, všechny skinny bose vzděláme až na level 500, no, takže, no, po levelu 500, takže to je trošku smutek, ale je to prostě tím, že se přidali ty nový podzemka, ne protože by moje postava na V45 byla nějakým způsobem slabší než soudobá nebo tehdejší postava na S15. Takže ještě jednou děkuji vám moc za sledování tohoto videa, doufám, že jste se dobře bavili, doufám, že vás tato taktika maximálních rozstylů, maximální inteligence na mágovi přesvědčí o tom, že minimálně do tohletoho bodu je prostě dobrý na mágovi furt maximat inteligenci a jakmile prostě dáte dlouhou řadu idolů, tak můžete svědčit na výdrž nebo pokračovat v inteligenci. Jakože rozumný by bylo asi teďka vylepšovat výdrž, ale prostě já tady chci jít full inteligenci, takže uvidíme, jak tento experiment dopadne. Vám bych samozřejmě doporučil teďka svědčit na výdrž a vylepší výdrž aspoň na základ 10 000, ale nechávám to na vás. Každopádně viděli jste zase starou dobrou taktiku maximálních rozptylů, inteligenčních zbraní, inteligenčních drahokamů, i když už to nebylo jako full inteligenční set jako tehdy na S15, protože máme legendární gemy, které jsou v podstatě stejně dobrý jako ty inteligenční na jeden stat, tak v té zbraní si myslím, že to bodlo a ten rozdíl minimálně, když jsem to házel do Sofitools, byl relativně znatelný, takže myslím, že ta taktika docela prospěla mé peněžence a mým zásobám hub, protože to stálo polovinu toho, co jsem očekával, což pokládám za úspěch. Mějte se krásně, mějte příjemný zbytek týdne a my se vidíme v pátek, případně o víkendu u videa se S15 z nového podzemí, které ještě nevím, jaké bude, takže uvidíme, necháme se překvapit. Mějte se krásně a zatím čau.